Projekt Rockle se začal řešit v roce 2006 a jeho první výsledky jsou právě hřiště, úprava travnaté plochy plus takové kamsičí stezky, které jsou po obvodu. Nyní je potřeba využít další příležitosti, které nabízí dotace z Ministerstva životního prostředí, které nám umožní vystavět v Rockli komunikace a dosadit tuto plochu zelení. Chceme tomu dát ráz výrazně krajný, to znamená zachovat hodně travnaté plochy, ale zároveň propojit dole obchodní centrum Masarova s radnicí a vytvořit klidnou komunikaci, kde můžou chodit rodiny s dětma v podstatě uvnitř sídliště a vytvořit páteřní komunikaci pro pěší. Plánujeme zde grill pointy, které by měly nabídnout možnost grillování a pobavení s přáteli a zároveň několik vyhlídek, které zdůrazní vlastně jedinečnost té lokality a mají co nabídnout. Plánujeme zde malou vodní kaskádu, která bude sloužit jako brouzdaliště, zároveň bude sloužit jako menší amfiteátr, když bude vypuštěné a voda v něm nebude nad zůstávat. Budeme využívat tuto vodu na zalévání travnatých ploch. Plánujeme provoz toho brouzdaliště zhruba na 60 dní v roce, to především v letních měsících. Rockle už tuto chvíli má svého správce a jeho role bude právě narůstat s tím, jak intenzivně bude Rockle využívaná. Myslíme si, že výhledově skutečně toto zelené území bude zaměstnávat jednoho člověka dlouhodobě. V červnu letošního roku proběhla veřejná debata ještě před odevzdáním projektu, aby nápady, které občané přinesli na tuto debatu, mohly být zapracovány. Nyní už je projekt celkově uzavřený a budeme čekat na realizaci, tedy pokud získáme evropské peníze, případně jiné dotační tituly, tak aby jsme mohli tento projekt realizovat s co nejmenším nákladem pro městskou část. Takže na podzim bychom rádi podali žádost o dotační peníze. Této realizace bude trvat zhruba 6 měsíců. Území Rockle bude po realizaci 5 let v podstatě hájeným územím, kde nebude možné nic jiného realizovat. Druhá etapa úpravy Centrálního parku Rockle by měla přijít na 12 milionů a z toho zhruba 50% by bylo pokryto z dotačních peněz.